Zdravím diváky a čtenáře portálu Svět Androida, jsme na stánku Lenovo, kde se společně podíváme na telefon s označením Lenovo S650. Je vidět, že na první pohled ten telefon je trošičku jiný, a to především designově. Tady vidíme perleťový kryt, který je plastový, dole je imitace kovu. Ohledně parametru tohoto z toho telefonu je to dual SIM, takže se do něho vlezou dvě SIMky, můžete využívat dva operátory, má 8 megapixelový fotoaparát s LED přisvícením, uvnitř tíká 1,3 GHz MTK 4-jádrový procesor. A to jsou základní informace, které nám zde výrobce prozrazuje. Jako už na všech stáncích, co jsme se zde podívali, je tam poslední verze Androidu 4.4.2. Pojďme se jenom krátce podívat na plynulost. Výjimkou je, že tlačítko zapínání není tady vpravo, ale je nahoře. Takže právě se díváme na Lenovo S650. Musím říct, že Lenovo začíná mít opravdu hodně zajímavé modely a máme se na co těšit, až se opravdu oficiálně dostanou do České republiky.